Na Tachovském zámku byla ve čtvrtek 17. října zahájena nová výstava. Její název zní Život kolem nás. Svoji tvorbu prezentují členové klubu výtvarníků Borska. Slavnostní vernisáž se konala za značného zájmu veřejnosti. O hudební doprovod se postarali žáci Tachovské základní umělecké školy. Výtvarníků Borska je dobrovolná organizace neprofesionálních výtvarníků. Je registrovaná jako nepolitická organizace se zaměřením na estetickou výchovu. Má pečovat o děti, mládež i dospělé a hlavně tedy formou výstav. A to taky děláme. V rámci té tachovské se představuje celkem 14 autorů. Převahu mají malíři. K vidění jsou tak obrazy vytvořené rozmanitými technikami a styly. Expozice ale zahrnuje i květinové vazby a šperky. Konkrétně ty jsou z dílny Marie Vítkové. Šperky už jsem si začala vyrábět od dětství, protože ráda je nosím, ráda jsem se zdobila už jako holčička. Vyrábím šperky z různých materiálů, snažím se kombinovat různé techniky výtvarné, co se kde naučím, nebo to, co vymyslím sama za sebe. Inspiruju se vším možným kolem sebe, hlavně hodně barvama. Mám ráda kameny, takže vytvářím šperky z polodrahokamů. Teď, jak jsem starší, už jsem ji trpělivější, tak už je vyšívám vyšívaný šperky. A jinak výstava se mi moc líbí, jsem ráda za tu příležitost, že můžeme vystavovat tady v Tachově. Dalšími nepřehlédnutelnými exponáty je keramika. Jedná se o práce keramické dílny Bor, která je také členem klubu. Vznikli jsme za laskavý podpory města Boru, který nám vyhradilo prostory. A máme tam jak dospělý keramiky, tak hlavně i malý keramiky. A tady u vás teďka představujeme díla našich malých keramiků. Vyřádili se na koulích. Myslím si, že ta prezentace je hezká, že je tady vidět, co dokážou. A je to o trpělivosti, protože ta keramika je na dlouhý běh. Není to ze dne na den. No a děcka jsou prostě úžasný. Samotná vernisáž ale nebyla jen o zahájení výstavy. Klub výtvarníků Borska při ní slavnostně pokřtil svůj z brusu nový kalendář na rok 2020. Křtu se ujali starosta Tachova Ladislav Macák a starosta Boru Petr Myslivec. Se výtvarníkům daří? Na jejich zdraví? To je třetí. My jsme dělali v předešlých letech nástěnné kalendáře, ale protože nás čím dál tím víc a už by se tam ty obrázky nevešly, tak jsme dneska letos vymysleli 14 deník. A protože ještě máme zase další nové členy, tak příštím roce uvažujeme asi o týdenníku. Ale zpět k výstavě, která je skutečně velmi rozmanitá, barevná a pestrá. Je krásná barevná, protože je tady hodně umělců a každý má svůj osobitý styl a tím je to právě to krásný. Mám velkou radost, že výtvarníci stále pracují, ukazují nám nové a nové věci a prezentují je a my se pak na ně můžeme dívat. Expozice Život kolem nás je pro Tachovský zámek poslední výstavou letošního roku. Díla klubu výtvarníků Borska tady budou k vidění až do 28. prosince.